Den plný zábavy, hudby a oslav studentského života. Takový byl majáles Těšínského Slezska. Konal se v pátek 10. května na Třineckém náměstí Svobody a jeho program začal již tradičně průvodem studentů. Již třetím rokem oslavovali studenti v Třinci své mládí a studentský život. Jedním z cílů akce je ukázat, že studentský život je součástí Třince. Majáles opět tady v Třinci a mám z toho obrovskou radost, protože je takový krásný studentský svátek, svátek mládí, a my tomu pomáháme. Pomáháme tomu finančně jak město, tak Třinecké železárny, ale organizují si to studenti za podpory Trisie. A já mám takovou zvláštní úlohu, já předávám klíče studentům, alespoň na ten jeden den. Dneska patří město vám, ale město, že vám patří, to není jenom o té radosti, o tom, že můžete jeden den vládnout tomuto městu. To je i o odpovědnosti a do budoucna hlavně o tom, že to město je vaše, na vás záleží, jaké to město v příštích letech bude. Takže je to symbolika. Prosím, starejte se o to město dobře, nejenom dneska, ale i do budoucna. A hlavně mi chci říct, že jedna věc je mít vládu nad tím městem, ale pak je třeba i nést tím patřičnou zodpovědnost. A to je jako v životě. To znamená vždycky ruku ruce s odvahou a s rozhodováním musí jít i odpovědnost. Tak se na to těším. No a dneska jim počasí přeje a jako vždycky, když se něco Třinci dobrého děje, tak počasí přeje. My jsme to vlastně před těmi třemi lety tak nějak iniciovali, takže ve spolupráci tady s kulturním domem Trisia se rozjela tato akce a myslím si, že to dál budeme podporovat, aby bylo víc takových ročníků. My se snažíme mladé lidi podporovat i o tom, aby tady nejen zůstali v regionu, ale i v Třinci. A samozřejmě, kdyby to bylo ve spojitosti s Třineckýma železárnama a Moravý styl, tak jenom líp. Byla to velká podpora hlavně i finanční, takže jsme za to velice rádi. A myslím si, že nám dali i prostory k tomu, aby jsme mohli nějak ty schůzky jako konat, takže jsem za to strašně ráda. Na organizaci se podíleli nejen všechny tři místní školy, tedy Gymnázium Třinec, Třinecká obchodní akademie Tria a Střední odborná škola Třineckých železáren, ale letos poprvé také Jablunkovská střední škola. Většinou byli zástupci dva teda za školu. Scházeli jsme se už půl roku dopředu a myslím si, že nám to společně všem šlo a doufáme, že se bude studentům líbit náš program. Samozřejmě kompromisy tak musely být, protože každý je jiný a každý má jiný názor, ale myslím si, že vždy byly ty názory podobné, takže nebylo to tak hrozné na to rozhodování. Byli jsme velmi rádi za pozvání a ani jsme neváhali se připojit, protože ta akce pro studenty tady na Těšínsku mi dává smysl. Těšili se velmi, až mě to překvapilo. Nejdřív jsem je podezíral, že se chtějí ulít z výuky, ale pak, když jsem viděl generálku, tak jsem viděl, že za sebou mají skutečně kus práce. Dali dohromady, myslím si, že bezva partu a připravili, myslím si, že zajímavý program. Studenti si na majáles oblékli různé masky. Každý ředitel pak vybral za svou střední školu tu nejlepší. Je to opravdu Matyáš. My totiž máme na škole málo děvčat, tak jsme museli do vystoupení zapřáhnout i chlapce. Následovala taneční, hudební, ale také divadelní představení. Jsi strašně špinavý, ale strašně smrdíš. No, strašně smrdíš. A mimochodem jsem Karkulka. Co ti je potom, ty frácku? Chceš po mě něco, že tam lidi čumíš? Jo, potřebuji pomoct. Moje babka pořád nechce umřít. Potřebuji, aby jsme ji dostali nějak do rakve nebo takhle. Není problém, zařídím. Děkuji. Ředitelé škol se shodli na tom, že se studenti z organizací takto velké akce popasovali na výbornou a svým spolužákům dokázali připravit zážitek, na který budou ještě dlouho vzpomínat. Chci poděkovat organizátorům za to, že zorganizovali tuto akci, a studentům všem, kteří se na organizaci podíleli, protože je to studentská akce, studentská práce. My jako ředitelé chodíme na první schůzku, kde se v podstatě dohodne hlavní termíny a potom už to je celé v rukou studentů. My už s tím pak nemáme žádnou práci. To je to majáles, to znamená studentská akce, takže já jsem byl někdy v říjnu na úvodní schůzce a jsem rád, že studenti to uchopili, jak to uchopili, to znamená starají se, maximálně jednou za měsíc mě něco informují, co by byli potřebovali, takže je to čistě v jejich režii. To znamená, já jsem přišel, přivedl jsem svoji školu, no a teď před chvilkou jsem předal nejlepší masku. Je to jejich iniciativa a snaží se dělat zábavu a myslím, že je to baví.